Přijeli jsme z Opavy, ze severní Moravy, já s bráchou a jsme tady vlastně poprvé na 8. ročníku poprvé. Trať byla úplně perfektní, je to super, těšíme se na druhé kolo. Je to prostě paráda, perfektní svezení. Co bych vzkázal divákům? Hlavně ať tak dobře fandí, jako fandili teď, protože jsou úplně super, fandili perfektně a hlavně ať se jim to líbí, jsme rádi, že přišli pozbuzovat. Něco zajímavosti o tomto stroji. Stroj je složen z několika druhů vozidel. Maximální výkon tam je 40 kW. Náprava je z Avie, z furgona. Jinak zbytek je Škoda 120, Favorit motor, odpružená přední náprava, sedačka. Dobrý den, tak dnes jsme se tu sešli na 8. Chynovské traktoriádě, která proběhla, myslím si, že v rekordním počtu jak závodních strojů, tak historických strojů. Byly krásné závody, bez problémů, jedno převrácení, trať polobahnitá, krásná, spoustu návštěvníků. Musím říct, že i historické traktory se zapojily do nové soutěže dovednostních závodů, které jsme vymysleli, a přijelo jich hojně, kolem 50-60 historických a kolem 30 závodních traktorů. Myslím si, že to byl hezký, povedený den a pokračujeme hudebním koncertem na závěr večera. Na příští ročník bych chtěl pozvat jak závodníky, tak vystavovatele historické techniky. Schází se nás víc a víc, myslím si, že
je o čem si popovídat mezi veteránistama a restaurátorama historické techniky. Letos jsme tu měli i traktor Kýrovec, dvakrát pásový traktor DT 54 a 75 a myslím, že příští rok to ještě zvýšíme, budou tady lepší stroje a za vaší podpory samozřejmě.